Často potkávám vysokého muže štíhlé postavy. Na sobě mívá koženkovou bundu pobitou cvoky. Je krátce ostříhaný. Skoro vždy mi položí stejnou otázku. Nemáš cigáro? Já mu odpovím, že jsem nekuřák. Za pár dní se to celé opakuje. Ten člověk má poruchu paměti. Nevím, jestli po alkoholu, po drogách nebo z jiného důvodu. Pojďme se zamyslet nad tím, co můžeme pro mozek udělat. Patří sem i pro cvičování prstů. Mějte se hezky a střízlivě. Juhu!